Ale teď je Saško, chyť! Kluci! Na ně! Nemůžeš hrávat proti rák. Kluci, otočit a hrajem, hrajem. Saško, hlídáš si střed brány, stojíš úplně za sebou. Podívej se, kde máš střed branky. Jej! Jižní město. Na Bčku se nám už připravuje Vršovice a Slavia Praha Červení. Kam se dostavol?
Pojď, Filipe, pojď!
Come on!
Joj! Kluci mají rok, bráníme! Musíš koukat na hru, ne? Když jste čumane a ne, tak ho chytnu, ne? Nečekáme jenom bráně! Sledujeme hru! Filipe, nahoře hra, Filipe! Hoj! Já chci hrát, Filipe, já chci hrát! Pojď, Honzo, pojď! Filipe, bravo, Filipe! Filipe, bravo! Filipe! Utkání Sparta Praha Lodí. Bohemians bude plnice pod zelením. Bečko nám hraje Dukovi z města a Alka Praha. Co je Kubo, co je? Pojď, pojď, pojď. Kubo, z druhé strany jedem, brají. Pakarábě, sorry. Pojď, Filipe, pojď. Pojď, Filipe, pojď, furt, Filipe. Pojď, Filipe, furt. Dobře, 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 d
ruka zase. Sašo! Ne! Další utkání se připraví na hřišti A, Balmy Pěvec, Bohemian 19.6. Bílý, na hřišti B, Daní Kloz a Dan Petrana. Thank you.
máš míč? Tělo hned! Neho
Chlapci, oko, do tě, hop! No, to je ono. Dobře. To je ono, Milane, máš balón, pojď! Dobře, jeden, Kubo, chtějme, pojď! Žlutý jste hrozně daleko! Milane, to je rozehrávka. Křikni si na něj, ať jdou blíž teda. Jdík jim blíž, proč stojíš tak daleko? Potom proběhne krátké vyhlášení výsledků dnešního dopoledního turnaje. Dobře. Kdo chce balón, zase, nestůj, nabízej se. Asi nahoře, Tome, napravo. Dobrý, Milda! Proč Milane, kam chcete dostat balon, Milane? Vy se schováváte, Milane, furt! Tomasi, chcete balon, neschovávejte se, asi zařvěte! Neschovávejte se! Žlutý chceme mít! Pojď, Milane, ale pojď balon zase rychle, Dildo! Milane, pojď do lajny, Mildo. Nehraj do prostředí. Ušišmarja. Rozehrává, tak nás to někdo rozehrává. Když stojí metr od něho na rozehrávku do pytle. To nechá rozehrát, teď má bolon. Tak má rozehrát. Tam mají být 3 metry, ne? Asi, pojeli! Kuba! Asi pojď. Milane, běž do útoku. Do pravýho, Fory, pravýho bránce. Levá! Levá dva! Mildo, nahrávejte si, prosím. Výborně, Fory. Milane, pojď se tě, pojď. Dobře, Fory, výborně. Nechoď tím, dívejte se na sebe. Milane, ty mu dáš první pohyb, Milane, a pak se odběhneš. Dobře, Fory, výborně, Fory. Hezký, Fory. Dobře. Hezký, hezký, Honzík. Ještě. Pojď, Štěpán. Nabízej se Forymu. Pojď, Filipe, na bránu, pojď!
Hezky, kluci. To bylo malé. A pojď do prostoru zase, pojď. Dej mu jí vedle. Mori, tak mu jí dej vedle tu přihrávku. Honzo, nenaskakujeme, jak kozá. Hej dopředu, nehraj furt dozadu. Hej ty dopředu, Tome, už furt dozadu. Pohráníš, Tomasi. Ano, zakonči. Ano, dobře. Chtěj balon, neschovávej se, Tome, chtěj balon. Hodíme na se na místě. Tome, ne za hráče. Bez rukavic! Ty hráš dopředu, Tomasi! Dopředu ty teda! Pojď do krusku, pojď, zkusí to tak, pojď, ty sedmička, to zkušej! Pojď, bojuj! Kubíku, podívej se, Kubíku! Jdeme, ruce, pojď! Všechno máte v těch taškách, ne?